Tuto tam stojíš několik tisíc let opět a prostě je to zeď, jenom zeď. Tady je sluníčko a to je všechno, tady mezi tím se dá procházet. Chybí tady i dokonce dveře, haha. Jeper, mě si budeme zdáhnout další videa. Dneska se podíváme na jednu věc, kterou jsem se moc těšil. A budou to nejdivnější, nejšilenější nálezy na světě. Na světě. Jakože lidi, co našli ty nejvíc úžasné věci, co mohli najít na světě. Abych pravdu řekl, sestavit toto videjko bylo taky docela těžký, takže jo, tak je toto videjko je víceméně jeden z nejlepších nálezů na světě, ok? Můžeme to tak říkat. Pokud se vám nálezy líbí, můžete mrsknout like. A mimochodem, velké upozornění. Všiml jsem si, že stále 40% lidí, co kuchat na vejlíka, nemáte odběr, takže můžete to plácnout prostě, že aj, děkuju moc a jdeme na to. První obrázek, co byste řekli, že to je chleba, že to je nějaký míč, že jsem takovýho, ne, guys, takhle se flexilo 5000 let dozadu s nějakýma shoes, ok, kam se hrabou nějaký jízy, kam se hrabou nějaký prostě značkový, brandovaný prostě botky za 10 000, ne, tuhle to je bota, jedna z prvních bot před 5000 lety, prostě bota vypadala tak, že dovnitř si nasypali slámu, to jste sešli nějakýma dvěma kůžima dohromady a narvali jste do toho nohu prostě a šli jste. Nevím, jakým způsobem to pomáhalo prostě k životu, proč jako radši se nechodil bosej, ale hej, jako nevím, co je dole, tam třeba nějaký dřevo nebo takhle, ale jako musím říct, že flex to bylo. Asi se prostě nosilo jenom na flex, jo. Nebylo to k ničemu dobrý, ale lidi to nosili kvůli tomu, aby vypadali dobře. To chápu, velice dobré, tleskám. Takhle to funguje doteď. Ne, sranda, jo, sranda, jdeme dál. Ok, tohle je úplně amazing. Úžasný prostě. To je ten drap, se našel na jednom z ostrovů a prostě vědci netušili, co to sakra má být, jestli to prostě nějaký prank nebo jak je možný, že to je celý ještě drží pohromadě, že to vypadá tak staře a tak. A zjistili, že to je nějaký ohrožený prostě jedinečný druh z toho ostrova, který tam žil, který vyhynul ale před 600 lety, ale furt ještě takhle moc zachoval a takhle vypadala prostě, to byl pták, jaký ptáčník to byl. Velký dravý pták, a tohle to byla jeho packa, která je stejně velká jako naše ruka prostě, podle všeho. Stejně velký jako naše dlaně. O můj bože. To musel být sakra velký pták, sakra macek. Kam se hrabe nějaký orel. Ok, tuhle to bych úplně nechtěl najít. Tuhle to možná, to bych si obul, víš co, ale tuhle to nevím. Co teda máme dál? Ok, guys, tohle je historicky první 5000 let stará. Ne, není to žádná, nevím, co to je, fazolka, slepka, ne. Tohle to jsou, guys, sluneční brýle. Já si nedělám srandu. Tohle jsou první sluneční brýle. Tím, že prostě to zablokovalo takhle moc světla. A tady to už kvírkou si koukal, takže prostě furt si něco viděl, ale toho světla bylo fakt málo. A třeba to možná fungovalo tak, že to bylo trochu tlustší. A tady ty konce udělali stín, takže do oka ti doopravdy nic nesvítilo, pokud jsi nekoukal přímo do toho slunce. Takže to mohlo i fungovat, kámo. První sluneční brýle na světě. Tady vidíte dírku na noze, hezky. Nevím, jak to drželo, ale hej, vypadají moc pěkně. Musím ocenit, jakože ty sklíčka jsou hodně pěkný, že? Nebo jako úplně taky to dobře fungovalo, jako když jste prostě na nikoho nechtěli se koukat, tak jste si nasadili tohle a bylo. No. Nebo fakt to mohlo fungovat jako takový to krytí na spaní, protože musel skrz to vidět úplně prd. To je úplně škvírka miniaturní, no, ok. Jdeme dál. Ok, tohle je epic, ok? Epic, jak se říká. Chvilku jsem zkoumal, co to je a hledal. Zjistil jsem, že prostě tuhle to je zachovaný, teďko bez strany, dinosauří ocas nějakýho, prostě z éry dinosaurů, tak tuhle to je, že jo, ve smole zachovaný, víceméně jakovej jantar na půl, prostě v tom totálně zachovaný i s chlupama dinosauří ocas. Nevím, jakýho dinosaura to je, nevím, jestli přímo nějakého plaza, ale tuhle to, guys, tohle je starší než věk nás všech dohromady, chápete to? Tohle to je crazy. Pokud tohle video nebude mít milion zhlédnutí, teda to bych potom kecal, ale do té doby kecat nebudu. Tuhle ten ocas je frajer, ok? Jdeme dál. Takže mám tady asi první věc, kterou lidi našli, která není nějak jako extrémně stará. Tuhle to je prostě fotka normálně 2000 něco, kdy na pobřeží někde v Jižní Americe, pokud se naproti někde na pobřeží, z ničeho nic, začali se prostě vyplouvat na břeh úplně perfektní sněhový koule. Vidíte, to jsou oni. Jsou teda trochu nažloutý a špinavý, že jo, ale jsou to koule ze sněhu víceméně a jsou úplně perfektní. A koukejte, kolik jich tam prostě přijalo. Z toho by byl, kámo, pořádný fight. Ježiši, to ušetřilo tolik práce normálně. Můžu si najmout na příští zimu. Na příští zimu si chci najmout ten oceán, aby mě zásoboval sněhovýma koulema, až budeme zase fightit někdy. Ok, díky. Velice to cením. Co tady máme dál? Ok, tohle je insane, jo. Tuhle to našla prostě rodinka, veselá rodinka, manželka s manželem na zahradě. Vykopali si to, vytáhli to. Viděli, že prostě tam je kladívko, ok? Že z ničeho nic mají na zahradě v kamenu zarostlý kladívko. To je jakože ok, dobrý, super, rozbitý kladivo, co z toho. Po čase to vzali někam, jako na prohlídnutí od nějakého profesionála a zjistili, že tohle to kladivo vzniklo před 500 miliony lety. 500 miliony lety, kámo, what the fuck?
Já se na tom neorientuju úplně, kdy sakra, co to bylo za dobu nebo tak, ale hej, tohle to je starý, ok, tohle je o dost starší než já, o dost starší než my všichni. A v tu dobu dělali takhle perfektní kladívka, kámo. Já si nechci myslet, jestli bych tuhle dobu dokázal já sám vyrobit nějaké kladívko. Sakra, jak je to možný? Jsem míň zručnej než lidi před 500 miliony lety. Kámo, v té době, nevím, v té době nic nebylo přeci, ne? Před 100 lety byly dinosauři, tak co mohlo být před 500 milionama? Wow, jakože tohle to jsem nečekal, že najdu. Jdeme dál. Ok, tohle jsem koukal, co to chtěl, jestli to je nějaký prank na mě, to je nějaký kamínek, nebo to je nějaký jako ošoupaný popcorn, nebo čeká nějaký černý popcorn, nějakou divnou příchutí. Ne. Nevím teda, jak na to přišli, ale tohle to má být první žvýkačka na světě, nebo první nalezená žvýkačka na světě. Je 5000 let stará a nevím, z čeho všeho jí tam splácali prostě. A tohle je vyžvýkaná žvýkačka, týpečka před 5000 lety. Na to bych se prostě, kam o to bych vzal do ruky a měl to jako drahokam normálně, nosil bych to na krku. Když to je hrozně divný, nechutný, nebo já nevím, a zároveň epický, že jo, what the fuck, 5000 let stará žvýkačka, jako pak asi měla příchuť, a kolik stála peněz v obchodě, v supermarketu, wow, jakože vím, že se spoustu věcí se žížlalo, jakože, že prostě se kousalo strašně dlouho a fungovalo tady, dejme tomu, jako žvýkačka, prostě ve starých dobách před několika tisíc lety, a tu to fakt je podle všeho konzistenci úplně stejný, jako žvýkačka, kterou žvýkáme teď my každý den, o můj bože, nebo skoro každý den, damn. Ok, tohle vypadá, na první bylo trochu divně, chutně to trochu vypadalo jako chobotnice, že jsem na to koukal, ale podle všeho to je nalezený po několika desítkách letech, že jo, nalezený část prostě Apollo 11, který kousek toho spadlo do moře, když to prostě letělo. Pokud někdo nevíte, co to je, tak samozřejmě Apollo prostě loď, která vyletěla na měsíc, která poprvé jakože byla úplně první, která stanula na měsíci, tam potom, že jo, zapíchli vlajku, zamávali si, Neil Armstrong tam zaflexil, že jo, udělal speciální prostě hlášku, že malý krůček pro člověka, velký skok pro lidstvo, no ale tohle to je prostě z té kosmické lodi to spadlo a usídlilo se to prostě na dně oceánu někde a nějakým způsobem to za hodně peněz prohledávali tu oblast a našli nakonec tuhle tu část, prostě našli fakt kousek Apolla po tolika letech, wow, po 50 letech více, nebo po 40 nebo 50 letech to našli. Ok, tohle jsem musel prozkoumávat, co to sakra je, vypadá to úplně úžasně, že jo, že jo, mě se taky moc líbí, že prostě tohleto je kulička, kterou našli na Havaji někde na tom, na pláži a tuhle ta kulička nějakým způsobem pohltila všechny prostě, všechnu flóru kolem sebe, nebo já nevím, všechny proces si kolem jsem nějak se zacelila a v ní uvnitř si vytvořila svůj vlastní ekosystém, to znamená svůj vlastní jako mini planetu. Prostě tuhle ta mini planetka, vlastní ekosystém vznikl pravděpodobně sám od sebe tady na pláži na Havaji, kdy se to nějakým způsobem takhle zacelilo, pohltilo to všechny buňky, všechny rostlinky a tak a žije to svůj život. Tuhle ta věc žije svůj život, guys. Jakoby s vlastní ekosystém můžete udělat sami i doma, ale to si uděláte vy. Tuhle ta věc se vytvořila sama, je to úžasný. A vypadá to nádherně s těma věcma, co to je zapíchnutý do něj. Co to tady je zapíchnutý? To jsou nějaký kamarád, to co to je, ale vypadá to epicky. Vypadá to velice epicky, ok, co si budem, wow. Ok, když jsou ty velikonoce, dneska, když to točím, tak je velikonoční pondělí, jo, tak prostě tady máme epické vejce, který se našlo a nikdo netuší, co to sakra má znamenat, nebo jak to vzniklo, je to kamenný vejce, vytesaný do něj nějaký obličej, nějaký pár znaků, našli to, já nevím, na nějakém ostrově a je to nevysvětlitelný nález, ale vypadá to moc pěkně, ok. Musím říct, že ten nosánek, očička i pusňunku vystihli velice pěkně. To je jenom takový jako na flex, že se můžete pochlubit, jaký jste měli Velikonoce. A kolik vajec jste třeba vykolodovali? Napište mi, kolik vajec jste vykolodovali. Vy tady máte jedno navíc, jedno bonusový odvažka. Jo, užijte si pohled na něj. Ok, další věc je tuhle ta vykopaná díra, z který jednou se lidem podařilo vytáhnout tuhle ten boxík. Mystery boxík, takže hej, ještě jako dobrý pokus LOLko, dobrý pokus Fortnite, všechno tohle, ty všechny jako populární hry. Dobrý pokus vytvořit prostě mystery boxy, ale myslím si, že jako lepší odměna v nich než tuhle tom boxíku asi nebude, nebo těžko říct. Co myslíte, že v tom bylo? Napište mi to do komentářů, já to sám nevím, nenašel jsem to na internetu. Pokud vy náhodou to najdete nebo tušíte, nebo můžete zkusit tipnout do komentářů, co v tuhle tom boxu může být. Podle mě to bude nějaký pěkný skin. Mohl by tam být nějaký královský pěkný skin, že? Možná. Každopádně další věc tady je prostě úplně, tohle to se jmenuje sluneční brána a stojí to prostě před jezerem. Je to vstup k jezeru Titicaca, ale nikdo to nepostavil z těch lidí. Tuto tam stojí už několik tisíc let opět a prostě je to zeď, jenom zeď. Tady je sluníčko a to je všechno, tady mezi tím se dá procházet. Chybí tady i dokonce dveře, haha. Žádný prostě nic dalšího tu není. Pravděpodobně se vědci shodou na tom, že tohle to měla být jenom prostě malinká část, malinký dveře, no malinká brána k tomu, k obrovskému posvátnému městu, který bohužel se rozsekalo a je někde zakopaný pod zemí asi. A tohle to po něm zbylo a jmenuje se to Brána Slunce. Oh yes, Brána Slunce u jezera Titicaca. Ok, tohle si myslím, že je první volant na světě, chápeš, jenom tak jako zaházený volant, který lidi našli pod zemí. Koukej na to, jaký je prostě oplesnívělej, starý, ne.
To není volant, kámo, to je řecký počítadlo, kámo. V Řecku jedno úplně první nalezený počítadlo byl volant. Nevím, jak to funguje, nevím proč prostě to dělá takhle složitě, ale jo, žádný kormidlo, žádný volant, žádný upořádnímu autu, je to počítadlo. My jsme teda dělali taky ty kuličky, jak se přesouvali, ale očividně volant funguje taky. OK, to jsem rád, že vím. To je váš tip do autoškole, OK? Můžete zaflexit na vašeho učitele v autoškole, že prostě víte, že první volant bylo počítadlo. Ten řidičák vám potom dá zadarmo, uvidíte, uvidíte. No jako poslední, teď jsem teda zapomněl název toho ostrova, pardon, ale je to rekreační ostrov, něco jako Havaj, OK, tuhle tam tu ostrově jsou úplně random poházený tuhle ty koule prostě, OK, kamenný koule po celém tom ostrově, je jich tam prostě několik desítek, tady zrovna jedno místo, kde jsou tři u sebe, tuhle ty přesně kulatý sféry koule jsou tam poházený a nikdo sakra netuší, co se tam s nima stalo, jak se tam dostali nebo co to je. OK, našel jsem pro vás ještě co na nějakém ostrově, je to na Kostarice, takže jestli pojedete někde na Kostariku, můžete hledat tuhle ty kameny a zkusit najít nějaký jejich původ, jsou úplně perfektně kulatý koule, ale nikdo neví, jak se tam vzali. Odhaduje se, že jsou několik tisíc let starý, ale jo, kdo ví? Pokud vy víte, napište to do komentářů. Každopádně tohleto, na tohle těch kamenných, perfektně štvarovaných koulí na Kostarice, to můžeme ukončit. Pokud se vám to líbilo, pokud vás nějaký item zaujal, můžete nechat like, můžete napsat do komentářů, co vám přišlo nejvíc epický. Mě asi, abych rádu řekl, mě nejvíc zaujal tuhle ten vlastní ekosystém, protože nevím ani, jak to funguje, nevím, jak je to možné, jestli to je fake nebo není, ale jako je to krásný míček, OK, krásný míček s něčím divným do sebe zapíchaným, takže to zaujalo mě. Každopádně věcí tady bylo hodně, je to těsný, OK, je to těsný. Napište do komentářů, co zaujalo vás. Pokud byste chtěli pokračování, napište to taky do komentářů. Můžete se mrsknout like, pokud tady bude 2000 lajků. Pokusím se najít nějaký další krásný věci, které lidi našli. Každopádně ještě jednou, pokud se vám někdo může nechat like, tak tež odběr na kanál, pokud ještě nemáte. Vás tlačítko odebírat, aby vám znovu takhle vycházet dvě videa karině. Tak tež vy nekomunikujete s dalším kamarádům, kamarádka, ani se společně a překvapit se společně, že lidi před 5000 lety už normálně flexili s těma botama. Každopádně, já vám ještě moc krát děkuju, že jste se dívali na brzo. Za pár hodin u dalšího videa, se vás budu opět těšit, mějte se zatím krásně a na sklep!